Thank God very much that I arrived on time. Děkuji Pánu Bohu, že mohu být mezi vámi. Přeji vám krásné dopoledne. I'm not drunk. I almost got drunk with alcohol. Really? I'll explain to you. Nejsem opilý, ale málem se to mohlo stát. Řeknu vám, jak k tomu došlo. Right, I got in the train. I was sitting there. Byl jsem ve vlaku. And then because one wagon, you can use it. Jeden vagon byl nepoužitelný. And some, the train is going to Poland. A vlak směřuje do Polska. And people coming in and sitting down. A lidi přicházejí, odcházejí. And there was a seat next to me free. A vedle mě bylo volné místo. And a man came in. Přišel člověk. He had a crutch on him. Měl berlu. And all of a sudden I smelled something. A já jsem cítil z něho Alcohol. ten alkohol. And he sat next to me. Seděl vedle mě. And I thought to myself, I'm going to be breathing in this for 2 hours. Tak jsem si řekl, tak teďka 2 hodiny budu dýchat tento alkoholový vzduch. And I thought, I've got to preach. A tak jsem si řekl, tak spíš mu budu teda něco kázat já radši. And God can only use someone with a clear mind. Jenomže, a ještě říkal jsem si, a když tady mám pak předávat kázání, tak musím mít přece čistou mysl. Not someone who is under the influence of alcohol. A člověk, který je pod vlivem alkoholu, tak víte, že tam působí démonské síly. The solution was I opened the door. Tak jsem to vyřešil tak, že jsem otevřel dveře do toho kupé. So fresh air can come in. Takže čerstvý vzduch to tam rozpouštěl. I'm a person, I do smell alcohol, even if it's far away. All of a sudden my mind just goes like this. I can smell it straight away. Aha. A já jsem tak citlivý, že i když je alkoholik daleko, tak já cítím tu alkoholovou, ten puch a úplně mám to vliv na mou mysl. Yeah, and I was afraid of that. Toho jsem se teda opravdu obával. So I thought like passive smoking. Tak jsem si říkal, no jo, pasivní kouření má taky na nás efekt, že? I will be having passive drinking. Tak jsem si říkal, teďka budu mít určitou inhalaci alkoholových par. But I thank God he preserved my mind. Ale děkuji Bohu, že mám moc naši mysl pročistit. Right. The health topic this morning Zdravotní téma dnes dopoledne will surprise a lot of you. Well, all of us. Asi mnohé překvapí. Right, we're all Seventh Adventists. Protože všichni jsme adventisté. And we know we are not supposed to do certain things. A víme, nebo možná poznáváme pravdu Boží, ale víme, že určité věci jsou nezdravé, že bychom je neměli dělat. Eat certain things and drink certain things. Že bychom určité nezdravé věci neměli jíst, pít nezdravé nápoje. Right. The title is Coffee as God Intended. A téma dnešní přednášky je káva, jak ji zamýšlel Bůh. You'll be asking yourself, how could that be? Možná, že si řeknete, jak by to mohlo být, že by káva měla být taky použita pro dobro. God says we shouldn't drink it. Bůh jasně říká, že káva, černý čaj a alkohol by se nikdy neměli objevit na našem stole. But then he's saying, I intended that you use it. A myslíte si, že Pán Bůh také zamýšlí, aby člověk nějakým způsobem tady tu rostlinu kávovník použil? Is that a contradiction, or am I bringing something to you that is not the truth? A je to kontradikce, anebo je možné některé drogy použít i pro dobro? Just listen. Tak si o tom budeme povídat. Antioquia is a province in Colombia renowned for its stunning natural beauty and coffee plantations. Antiquii, což je jedna plantáž v Jižní Americe, Kolumbii, kde je známo, že se tam pěstuje kávovník. The country produces the world's best coffee and Colombians are proud of their coffee culture. Takže Kolumbijci jsou pyšní na svoji kávovou kulturu a odtama odchází ty nejlepší značky kávy. Coffee farms surround Antioquia's largest city, Medellin. A to největší město té Antiquie, té oblasti, se jmenuje Medellin. The Forbes magazine lately named
Medellin as one of the world's coolest city to visit in 2018. Magazín časopis Fox říká, to je to nejhezčí město, které můžete navštívit v anketě z roku 2018. The surrounding coffee farms are a part of the tourist attraction. They're picturesque. A jsou tam různé krásné plantáže, hezké přírodní bohatství. Coffee beans are harvested by hand for the same reason that strawberries are hand-picked. A ty kávové lusky jsou tam sbírány ručně, tak stejně, aby se nepoškodili, stejně jako třeba se sbírají jahody. The coffee berries do not all ripen at the same time. Protože ty bobulky té kávy nedozrávají všechny zároveň. So the pickers has to pick only the red ones while leaving the green ones on the vine. Takže se vám musí sbírat jenom ty, které jsou už červené, a i ty zelené, ty tam zůstávají ještě na tom. It's a slow process and the pickers get paid very little. Je to takový pracný proces a oni nejsou dobře placení za to. The coffee farmers also get paid very little. A i ty farmáři mají za to málo peněz. Then the hand-picked coffee berries go for processing where a machine separates the pulp from the seed, the coffee beans. Potom se zpracovávají ty kávové boby v mašině, kde se vlastně oddělují ty lusky od toho. Each kernel has two seeds. A každé to semínko, nebo každé to zrno má dvě semínka. The coffee beans are then laid on particular platforms to be sunned dry. A ještě předtím se musí ty kávové boby dát na slunce, aby vysušily se. Then the sweet pulp is discarded for compost. Potom ty lusky se dávají do kompostu, But it's a delicious fruit. ale ve skutečnosti je to sladké ovoce. The consumers, however, want only the seeds, not the fruit, used in homemade cakes. Dokonce to ovoce z těch bobulek kávových je sladoučké a dají se z nich dělat i koláče. And because there's no commercial use, the fruit gets discarded for compost that is later used to fertilize new coffee plants. A protože nikdo nevyužívá to ovoce jakoby z těch bobulek kávových, tak oni to prostě dávají do kompostu, pak s tím znovu hnojí. It is as if you harvest peaches or plums, throw away the pulp and use the seed for consumption. A je to zajímavé, protože je to jakoby jste sbírali třeba broskve nebo merníky, proto jenom, abyste vyhodili to sladké ovoce a jenom měli to zrnko, které je uvnitř. How upside down? Je to trošku přehozené, že? Hlavou dolů. However, this is just what is happening with coffee berries. Takže to je ten zmatek, který se děje s bobulkama kávy. Could we pervert God's plan any better? Nešel by ten boží plán už líp zkazit? The coffee fruit tastes delicious and is meant to be consumed, not the seed. To, co je míněno ke konzumaci a k jídlu, je to kávové ovoce. Tak jako u mantle máte taky sladké ovoce, než se dostanete k tomu semínku. Pán Bůh nezamýšlel, aby se jedlo to kávové zrno. On searching the internet, you find very little information on coffee fruit. Když budete hledat na internetu ohledně té bobulky, toho ovoce, ty vlastně červené bobulky, jsou zralé. Very few companies have commercialized it. Velice málo která firma prodává kávové ovoce. There's only one company that dehydrates the fruit and grinds it into a powder, which is used as an antioxidant. Jediná firma, která to suší a potom mele na prášek, to používá jako antioxidant. It is added to drinks. A dává se to do různých nápojů. You can never find, for example, a coffee fruit jam in any country.
A žádná země nedělá tu kávovou třeba marmeládu. It will be a health food at its best and sweet enough without adding sugar. Byla by to dostatečně sladká potravina, aniž byste tam museli dodávat cukr. Coffee berries are perhaps the planet's most forgotten fruit, hiding in plain sight. Pravděpodobně ty bobulky kávy jsou úplně nejvíce skryté ovoce, které na naší planetě existuje, abychom o něm vůbec nevěděli. While coffee is the world's most popular beverage, most people haven't heard of the coffee fruit. This is the first time you're hearing. To je možná ten paradox, že všichni pijí nejpopulárnější nápoj kávu, ale nikdo neví, že původně bylo zamýšleno, aby jsme jedli ovoce. People living in countries where coffee is not produced of that country don't even know coffee fruit exists. Mnozí lidé nevědí, že tedy kávové bobulky existují jako sladké ovoce. They think the coffee bean is the fruit. Oni si myslí, že ten lusk, že to je to ovoce. What we know as coffee beans are seeds of a delicious fruit. Takže to, co my známe jako kávový lusk, to jsou vlastně bobulky, které chutnají velice sladce. The seed is a sturdy piece of wood that you can only crack with a hammer. A to semínko, to je tak tvrdé, že byste ho museli rozbít jedině kladivem. Its hard structure is compromised only after roasting, just as any part of timber disintegrates when burnt. A vlastně je to tak strašně tvrdé, že jediný, kdy se to dá rozbít, je, když to dlouho pražíte, až prostě se vám z toho stane čárkou, jakoby, rozumíte, uhlí, uhelnatí vám to, tak teprve potom jste schopni to jakoby trošku rozdrtit. Then the burnt roasted coffee seeds are ground into powder. Potom to přepálené semínko kávové vlastně rozemelou a udělají z toho prášek. Coffee drinkers then run water through the burnt wood, which results in a mud. Takže potom popíječi kávy vlastně přes to spálené dřevo, jakoby přes to semeno, přelívají horkou vodu a vytvoří si takové divné černé bahno. We call the result coffee. Říkáme tomu káva. The process itself tells us that this was never meant to happen. Ten proces přípravy a výroby nám říká, takhle to nikdy nemělo být. To se nemělo používat. To ovoce se mělo jíst. Why would a slush derived from burnt woody material become the world's most popular drink? Proč se mělo bahno, které je získané smícháním spáleného dřeva s vodou, stát nejpopulárnějším nápojem světa? The answer is simple. Odpověď je jednoduchá. It contains the addictive substance caffeine, Obsahuje látku, která vyvolává závislosti, kofein. which God never intended for consumption. Látku, o které Pán Bůh nikdy nezamýšlel, aby ji člověk používal. The most valuable and delicious part of the plant, its fruit, is discarded. A ta nejhodnotnější část toho ovoce je vlastně vyhozena. We humans tend to twist everything that God made. A tak my lidé máme někdy tendenci překroutit ty boží záměry, že? The following text comes to mind. A přichází na mysl další text. It's taken from Counsels for the Church 102. Z Rady pro církev na straně 142. No, 102. 102. 104. There is no class guilty of greater perversion and abuse of his precious gifts than are those who employ the products of the soul in the manufacture of intoxicating liquor. A že v podstatě nikdo z lidí není více vinen, než ten, kdo se podílí na výrobě opojných nápojů. The whole grains, the helpful, delicious fruit,
are converted into beverages that pervert the senses and madden the brain. Že ať už je to celozrno anebo skvašené ovoce, se kazí tím, že se z nich vyrábějí nápoje, které potom kazí intelekt, ale i morálku lidí. While coffee is not liquor, this quote's principle applies to it. I když káva není alkohol, tak ty principy se vztahují i na tento nápoj. We employ the products of the soil intended for our nutrition to produce intoxicating substances. My používáme produkty země, abychom z nich využili jejich otravné látky. The coffee plant has a purpose. A rostlina kávovníku měla jiný záměr. It bears delicious fruit whose red pulp has free radical fighting antioxidants. Produkuje červené ovoce, jehož vlastnosti jsou, že obsahuje řadu antioxidantů, které bojují proti rakovině. Antioxidants help maintain your body's natural protection against oxidation. A pomáhají tak v přirozené ochraně našeho těla proti oxidaci. A potential damaging process. Proti tomu likvidujícímu procesu volných radikálů, které rozbíjejí naše tkáně, buňky, molekuly. In other words, antioxidants are like your body's bodyguard. Jinými slovy, antioxidanty jsou naši bodyguardi, že, v těle. Number one, coffee is a healthy fruit, low in calories, and may protect from ailments such as type 2 diabetes, Parkinson, and liver disease. Takže kdybychom to měli uzavřít, tak káva je v podstatě zdravé ovoce, které bylo zamýšleno, aby nás chránilo proti degenerativním chorobám, jako je třeba Parkinsonova choroba, diabetes a what's the third one? Liver disease. A nebo nemoci jater. Number two, it's a true superfood. A juicy secret full of nutrition. Je to šťavnaté ovoce, mohli bychom ho nazvat, že je to superfood, tak jak se dneska mnohé. If you ever travel to areas where they produce coffee, do stop by a coffee farm. Takže když někdy budete cestovat v zemích, kde se produkuje káva, tak si ochutnejte, jak to ovoce sladce chutná. The coffee fruit grows all year round. Kávové ovoce roste celý rok. So, whenever you visit, you will always find ripe red berries that taste not only delicious, takže tyto bobulky celý rok jsou tam a chutnají velice dobře. but that it is a nutritional powerhouse. Ale je to také i taková elektrárna, zásobárna živin. It is coffee as God intended. A to je káva tak, jak ji zamýšlel Pán Bůh. Okay, there were questions, at least from the friends that came with us. Is coffee a healthy beverage, or what's the complications it causes? What? The coffee drink. Coffee itself. Yeah, of course, that's the main problem. Right. Not the fruit. Right, but are you wanting me to explain that from the coffee itself? Coffee is not, as you just told, it's not something that we should consume. So there's